Tajemství slepých očí. Část 4. I minuly 3 dlouhé dny a 3 jasné noci prozářené svitem luny, jež kvapem narůstala do plné síly. Rostla a svým tvarem už vytvářela na tmavém nebi velký stříbrný kotouč. Spěchal tedy Radagaj s pěšinami vyšlapanými lesní zvěří, spěchal přes jemu neznámé území a cestou míjel nesčetné kopce, pod nimiž tekly potůčky a říčky. Řídil se radou všech, které na své cestě potkal, a každý z těch lidí mu bez okolků ukázal nejkratší a nejschůdnější cestu, neboť všichni, kteří Radagaj se potkali, správně tušili, kam má namířeno a jaký cíl ho vede přes jejich území. Viděli v jeho očích velké odhodlání a někteří v nich spatřili i něco tajemného, něco, co si nedokázali vysvětlit. Tak mu tedy ubíhala cesta, na níž ho doposud provázel zdar, neboť se za celé putování nestalo, že by zbloudil. Už se dostal do míst, kam se málo kdo z lidí kdy odvážil, zpěv ptáků tam pozvolna utichl a místo něho se z hlubin lesa začaly ozývat podivné zvuky, podobné lidskému nářku, promísené s tajemnými hlasy a šuměním listí, které v Radagajsově srdci vytvářely pocit chladu, jenž mu pronikal celým tělem. Kráčel teď velmi obezřetně a v rukou svíral k obraně připravené kopí. Najednou se ocitl před podivně rostlým stromem, jehož korunu tvořila velká změť větví, podobných svým tvarem klubku propletených hadů. Oj, temný to byl strom a ještě temnější bylo to, čím byl obtěžkán, neboť na jeho zkroucených větvích visely na tlejících provazech zbytky koster oběšenců a do kůry kmene byly hluboko vřezány podivné znaky, jež se černaly jakoby dávno zaschlou krví těch, kteří tu před lety ukončili svůj život. Hleděl s posvátnou bázní Radagajs na ony znaky a teď už dobře věděl, že do cíle není daleko. V lese najednou zavládlo naprosté ticho, jež v sobě vše pohlcovalo jako bezedná jáma. A to ticho vytvářelo kolem něco, co nemohla pojmout a pochopit žádná lidská mysl. I připadalo teď Radagajsovi, že sešel ze světa, který znal do této chvíle. Musel vynaložit celou svou vůli a odvahu, aby nebyl pohlcen úzkostí a strachem. Pozorně si tedy prohlédl toto děsivé místo a všiml si, že od stromu mrtvých vede neznatelná pěšinka, která se ztrácí v hustém porostu lesa. Vykročil tedy po ní a les teď naplnil praskot větviček a tlumený zvuk jeho kroků. I postupuje mladý muž pomalu připraven na cokoliv a tu najednou vidí před sebou mýtinu a uprostřed ní vyvstává pahorek, jenž je prostý všech stromů či keřů. Ten pahorek, podobající se mohutné mohyle, mu připadá jako nějaké zjevení. Zdá se mu, že vůbec nepatří do tohoto temného lesa. Je porostlý zelenavou trávou, v níž se jako tisíce klenotů třpytí v záři zapadajícího slunce nádherné květy bylin, které snad jakživ neviděl. Blízké okolí naplňuje jejich omamná vůně, která z Radagajsovy mysli sňala veškeré strachy spojené s tím, co před chvílí zažil. Kráčí tedy udiven k pahorku, na jehož vrcholu se černá dřevěné stavení, podobné nízké věži, a pod jeho střechou jsou v trámech vytesána podivná znamení, mezi nimiž vyvstávají šeredné tváře bytostí, z jejichž očí vychází děs, a které tam snad někdo vytesal proto, aby jejich zlý šklep odehnal nezvané hosty. I hledí Radagajs na onu věž, z jejíž doškové střechy stoupá k tmavnoucí obloze sloupec bílého dýmu. Hledí jako ve snách
a aniž by si to uvědomil, najednou stojí přímo před touto podivnou stavbou a v hlavě mu teď znovu, tak jako před mnoha měsíci, zní šepot, jenž ho zve dál do útrop stavení, tam pod střechu této čarodějné věže, která svou mocí poblouznila jeho tělo i mysl. Ten podmanivý šepot ho zve dál a Radagais jako omámený přistoupí ke dveřím a lehce na ně dlaní zatlačí. Dveře se jako na povel sami otevírají a on se najednou ocitá uvnitř, přistupuje k ohni, nad kterým visí na dlouhém řetězu zavěšený zlatavý kotel, v němž bublá snad kouzelný lektvar, který míchá žena vysokého stáří, zahalená do purpurového pláště. Plameny ohně se odráží v jejích slepých očích a ozařují její vrásčitou tvář. Sedí tu ta stařena opředená magií a tajemstvím. Sedí a ze zlatavého kotle stoupá k otvoru ve střeše pramen bílého dýmu. A když Radagais pozvedne oči, s údivem hledí otvorem ve střeše na tmavé nebe, na němž se mezi hvězdami vyjímá luna v úplňku, podobna obrovskému oku, jež září bledým svitem. Stojí tu tedy celý ochromený tímto nadpozemským jevem, při němž byl roztříštěn tok času a stál by tam snad tak dlouho, až by padl žízní a hladem. Ale najednou se z úst stařeny ozve hlas. Vím, proč jsi zde, Radagaisi, synu náčelníka, a také je mi dobře známo, po čem tvé srdce touží. Ty sám to ale vůbec netušíš, i když si myslíš pravý opak. Tvé srdce totiž touží po nezměrné slávě, moci a bohatství. Radagais se z těchto slov zamrazilo a celé jeho tělo se začalo lehce třást. Aby se zbavil tohoto nepříjemného pocitu, přerušil podivná slova stařeny otázkou. Jak znáš mé jméno? A jak vůbec víš, kdo jsem, když tě vidím za celý svůj život poprvé? Přišel jsem k tobě v míru i s dary jako odměnou za tvoji věštbu, neboť mi bylo řečeno, že jen já můžu před tebe se svou otázkou předstoupit. I pokleká Radagais na podlahu před Hagazusu a pokorně odkládá štít i zbraně. Pak bere ze svých zad kožený ranec, z nějž vytahuje a k nohám stařeny pokládá pro ni určené dary. Ta se přitom ani nepohne, když tu se opět ozve a prostor protne její děsivý hlas. Všemi už dávno sdělili mocné runy. A ty si, Radagaisi, přišel i se svými dary příliš pozdě. Ano, pozdě na to, abys ušetřil všechny své blízké velkého nebezpečí. Pravdu měl ten, který hledí do časů, jež teprve přijdou. Oni totiž už přišli a projevili se plnou silou právě v dnešní den, přesně v tu dobu, kdy se slunce schoulilo ke spánku za rudá mračna barvy krve. Radagaisovi připadalo, jako by skameněl. Vyschlo mu v ústech a jazyk zdřevěněl. Pojal ho neovládnutelný třes a on ze sebe jen stěží vypravil. Jak jsi k tomu, co říkáš, přišla? To přece nemůže být pravda. Nic zlého nemám na svědomí, tak proč za to mají platit všichni moji blízcí? Ano, odpověděla mu mocným hlasem stařena. Všichni tvoji blízcí, i ty sám za to zaplatíš nezměrnou cenu, jež značí ztracené životy a utrpení tvého lidu. Ale věz,
že tento osud tě potkal pro tvou skrytou tužbu, která, aniž bys to tušil, ovládá tvou mysl. Nezapomněl jsi snad na něco, než jsi za mnou vyrazil? Nediv se proto tomu, co ti říkám, ani tomu, co tě potká. Teď jdi, neboť ti bylo řečeno mnoho, což stačí k tomu, aby byla naplněna tvoje i má sudba. Ano, sudba, díky níž jsme od této chvíle spojeni. Běž a spěchej tam, kde si poprvé zhlédl jas slunce i tmu noci a naplň tak svůj osud. Jako omámený se sbíral Radagais z hliněné podlahy zbraně se štítem a ani nevěděl, jak se dostal z čarovného obydlí. Cítil se jako v nějakém začarovaném snu. Na obloze tajemně zářila luna v úplňku a tichem noci se neslo vytí vlků naplněné něčím, co ještě nikdy předtím neslyšel a co mu připadalo jako jízlivý smích zatracených duší těch nebožáků, jejichž ostatky visely na onom podivném stromě. V tom vytí byl totiž slyšet zmar a zároveň i výsměch tomu, co podnikl. Už nečekal na nic, neboť byl na pokraji šílenství. Vyrazil tedy tmou noci protkanou měsíčním svitem a běžel, co mu síly stačily. Běžel a mezi listy stromů pozoroval hvězdy, které mu ukazovaly směr cesty. Té cesty, kterou si místy prosekával ostrou čepelí a touto stezkou se jako posedlý prodíral přímo tam, kde se v dálce nacházel jeho domov. Nespal ani nejedl, šel a běžel celou noc i celý den a jen na chvíli se vždy zemdlený svalil u břehu nějakého potoka, aby zahnal nejhorší žízeň, jež mu svírala hrdlo. Spěchal dlouho a cestou si znepokojeně všímal, že nikde není žádného lidu. Tak mu tedy ubíhala cesta, až k večeru dospěl do míst, kde dříve stávala malá osada. Místo ní však našel jen doutnající spáleniště. Zastavil se a jeho srdce se zmocnil ještě větší neklid. Možná je to jen nešťastná náhoda a jen požár způsobený neopatrností zničil tuto osadu. Nebo snad ne? Kdo zatím vším stojí? Ta proklatá stařena a její kouzla ho pohltili svou mocí, ale on se nevzdá, neboť brzo bude zase mezi svými. Už se přece dávno dostal z těch začarovaných lesů. Už neslyší ten strašlivý výsměch vlků, je na správné cestě, na jejímž konci ho čeká domov, rodina a láska. Vyrazil poháněn velkou touhou spatřit své nejbližší, aby se co nejdříve ujistil, že jsou v bezpečí. Ano, potřeboval se ujistit, že slova čarodějnice byla jen klam a přelud, ale tu před sebou v prachu cesty vidí velké množství otisků koňských kopyt a stop po kožených sandálech, jaké nosí legionáři. Těch stop bylo tolik, že by je nebyl 100 ani spočítat. To už nebyl žádný malý oddíl, jenž provází kupeckou karavanu. To bylo vojsko. Zlá předtucha ho pojala a on se v opatrnosti rychle stáhl z cesty do stínu lesa. V tom lesním stínu, lidským okem nespatřen, tak jako divá zvěř pokračoval dál. Běžel, klopítal, padal a zase vstával, nezastavoval se, neboť musel pořád dál. Něco mu zabraňovalo odpočinout si, a to, co mu v tom bránilo, se podobalo strachu a hrůze ze zbloudění. Slýchával o tom od starců z jejich osady. Mnohokrát o té prokleté úzkosti vyprávěli mladým u ohně a vždy je varovali před hrůzami spojenými s blouděním v hlubokých lesích. Nabádali je, že za žádnou cenu nesmí propadnout kouzlu nečistých sil lesa, které toho jenž zbloudil, ženou ve strachu a úzkosti tak dlouho, dokud nepadne mrtev k zemi a jeho duše pak na tom místě zůstane po dlouhé věky uvězněna.
Toto ale nebyl strach z toho, že ztratil správnou cestu, byl to strach z něčeho, co si nemohl vysvětlit, ale přesto to cítil ve svém srdci. Strach stvořený vším tím, co zažil a co uzřel v tom množství otisků po legionářských sandálech. Strach přerůstající v hrůzu a děs ze zkázy všeho, co mu bylo drahé. A zatím vším byl pořád slyšet ten neodbytný šepot čarodějnice, který jeho hlavu naplňoval šílenstvím. Připadalo mu to, jako by ho stihla nějaká kletba. Proto prosil bohy o pomoc, přičemž nezadržitelně postupoval dál, nehledě na únavu a vysílení. Jeho tělo a tvář byly poznamenány mnoha krvavými stopami, neboť kůži mu rozdrásaly trnité větve keřů, jimiž se v lesním podrostu prodíral. Nevšímal si toho a jen své zbraně a tětivu luku úzkostlivě střežil, neboť i v tomto stavu cítil, že jich bude ještě zapotřebí. Nezadržitelně tak běžel vpřed a najednou před sebou uviděl něco, co by si nepřipustil ani v těch nejtemnějších představách. Stromy lesa se před ním náhle rozestoupily a on stál najednou uhnaný jako štvaná zvěř na palouku, který znal od útlého dětství. Ano, byl to ten palouk s pěšinou, na které se ještě nedávno loučil se všemi, již mu byli drazí. Se všemi, s nimiž žil v radosti a štěstí. Teď je zde ale namísto opevněné osady jen polorozpadlé spáleniště, prosté veškerého života. Není tu slyšet nic, co by připomínalo cokoliv z toho, co před několika dny opustil. Jen vysoko nad hlavou mu jako černí poslové zkázy a smrti krouží krkavci a jejich škodolibé skřeky se nesou nad krajem. Najednou z něj všechno spadlo, to šílenství, ten strach a hrůza. Nehleděl už na nic a jako raněný kanec vyrazil k místu, kde ještě nedávno kypěl lidský život. Vběhl rozraženou a ohořenou branou přímo do středu rodné osady a tam se mu naskytl žalostný pohled. Vše už jednou viděl. Ano, viděl a není tomu tak dávno. Viděl to v oněch místech, kde byl v prachu cesty bezpočet stop po vojsku cizinců. Kde jsou ale všichni ti, kteří tu žili? Není přece možné, aby do jednoho zmizeli. V zoufalství se potácel po spáleništi, až se ocitl v místech, kde byly navršeny 2 pohřební mohyly nad těmi, kteří padli onoho osudového dne. Zde se zastavil a jeho oči zůstaly upřeny na palouček, na němž se vyjímal starý obětní jasan. V tu chvíli se mu v hlavě znovu ozval děsivý hlas stařeny. Nezapomněl jsi snad na něco, než jsi za mnou vyrazil? Tehdy pochopil její slova a tichem vypálené osady pronikl nepopsatelný výkřik, jenž i krkavce odehnal z nebe a jako pohřební píseň se nesl daleko do hlubin lesů. I stál tam onen staletý jasan, k němuž zapomněl přinést oběť bohům, a na jeho větvích, tak jako v tom začarovaném lese, podobni krvavé oběti, viseli všichni, které kdy miloval. Ano, ti všichni, které měl ve svém srdci, muži, ženy, děti i starci. A tak tu Radagais, ve strašné bolesti, jež svírala jeho srdce, padl na kolena a tehdy se vyplnila jeho slova, která pronesl při svém odchodu za stařenou, která, i když byla slepá, viděla dál než všichni ostatní, co tu kdy žili. Objal chladné nohy Fritigil, jejíž mrtvé tělo bylo zavěšeno za vlasy na jedné z mohutných větví stromu. Klečel, objímal a líbal její studené tělo a věděl, že nikdy už na tomto světě nespatří její krásné oči,
neboť ty byly už dávno odneseny k Votanovi jeho černými ptáky smrti. Už nikdy neuslyší její hlas a už v životě neuvidí své dítě, které jeho láska nosila pod srdcem. Ve své bolesti nechtěl tomu všemu vůbec uvěřit. Bohové se ale teď nad ním slitovali, seslali na něj mdlobu a on se s tváří zalitou slzami zhroutil pod nohy té, kterou nade vše miloval. Jak tam tak v trávě pod jasanem jeho tělo leželo a on byl aspoň na nějaký čas v bezvědomí ušetřen veškeré bolesti, stékala v drobných krůpějích, podobných rudým slzám, krev z prázdných očních důlků jeho ženy a kapala na jeho tělo i zbraně. A tak, aniž by to Radagais tušil, hrot jeho kopí potřísnila krev nevinné i nenarozeného. I pominul soumrak a nastala noc, v níž bylo zase slyšet vytí vlků, jež zvěstovalo smrt. Smrt, která nedočkavě čeká na další příležitost, kdy znovu bude přetínat nitě lidských životů. A jak začala tma noci ustupovat svitu vycházejícího slunce, tehdy snad přičiněním bohů vstoupil do Radagaisova těla nový život. Ano, nový život, neboť on sám už nebyl tím, kým byl dříve. Změnil se k nepoznání, podlehl totiž své bolesti a lítosti nad tím, co ho v jeho mladém životě potkalo. Jeho lítost nad bolestnou ztrátou ale náhle přerostla v hněv a ten hněv byl jako hladový vlk krmen neukojitelnou touhou po pomstě. Stál tam pod košatou korunou posvátného jasanu a hleděl na mrtvé. Náhle vytasil nůž a několika tahy přeřezal vlasy své mrtvé ženy i provaz, na němž visel jeho otec. Bez řečí a s chladným pohledem nanosil z rozvalené palisády dřevo, z něhož postavil hranici. Na ni položil své nejbližší a pak ji zapálil. Hoří hranice nevinných mrtvých a její plameny proměňují lidská těla v popel a prach. I hledí Radagais bez pohnutí do těchto plamenů a ty svou září pronikají skrze jeho oči až k samotnému srdci, v němž posilují touhu po pomstě. A jak se hranice pod sílou ohně rozpadá, bere Radagais do rukou luk a šíp. Napíná luk a míří k nebi. Mocně napne tětivu a vystřelí šíp. I letí šíp vysoko a sebou nese vyřčená slova, která neměla být nikdy pronesena, neboť s mocným výkřikem je vyřčena přísaha velké pomsty a kletba nad těmi, kdo mají na svědomí toto krvavé dílo. Leď šípe vysoko až k samotným bohům, kteří hledí na tuto zemi. Leď šípe a tam nad oblaky předej zprávu, že já, jediný, kdo z naší osady zůstal naživu, nikdy nepřestanu pronásledovat a zabíjet ty, kteří mě sebrali vše, co mi bylo drahé. Nechť do mě vstoupí velká síla, abych mohl naplnit svou přísahu, neboť já, Radagais, syn Gaisericha, tu před bohy a dušemi svých předků skládám slib, že dokud budu živ, nepřestanu se zabíjením cizinců, kteří mě připravili o mou lásku a rodinu, a tím je i celou jejich říši na věky věků proklínám. Rozlehl se tento křik po okolí a ozvěna ho nesla daleko mezi stromy lesa. A když utichla, ozval se tichý svist. To padající šíp prorazil listy v koruně jasanu a jeho ostrý hrot se prudce zabodl přesně do větve,
na níž byl přivázán uřezaný zbytek ženských vlasů. Bylo to znamení. Ano, znamení, jež vneslo do Radagajsova srdce odvahu a odhodlání. Už nečekal na nic. S kamennou tváří zakopal popel mrtvých do země, přivalil na to místo velký kámen a pak se z nenadání otočil a prudce vyrazil. Část 5. Oslnivě září slunce na jasném nebi a jeho paprsky protínají stín nezměrných lesů. V korunách stromů je plno života a pod nimi se pasou stáda divoké zvěře. Příroda je teď v plné síle a vše je prosyceno sladkou vůní lesních květů. Je klid a mír v těchto lesích, jako by se tam zastavil proud času, když tu jeden z pasoucích se jelenů pozvedne hlavu. Stojí majestátně jako vytesaný z kamene. V tom vzduch prořízne ostrý svist. I zakalí se oči statného jelena hustou mlhou a on v posledním skoku zvěstuje ostatním ze svého stáda, že ho navštívila sama smrt, jež v podobě šípu rozervala jeho divoké srdce. Jeho tělo padá ke kmeni mohutného buku a když dopadne, v ten okamžik se na něj hladově vrhá mladý muž a ostrým nožem vyřezává z jeho útrop proťaté srdce. To srdce obětuje lesním duchům a sám jako smyslů zbavený hltavě pojídá syrové maso. Jakmile ukojí pocit hladu, vyřízne ze zabitého zvířete objemný kus masa, jejž strčí do svého rance a krví tohoto krále laní si potře krk i tvář. Aniž by si na chvíli odpočinul, s rudou tváří nahánějící hrůzu, vyráží dál. Dál přikrčený jako honicí pes, jako hladový vlk, neměnným tempem podobným lehkému klusu koně, mizí mezi stromy. Běží bez oddechu, hnán touhou pomstít se těm, kdo zničili radost naplňující jeho život. Běží s pomstou v srdci, v levé ruce třímá luk a v pravé dlouhé kopí. To kopí, jehož hrot skropila nevinná krev, spojená s krví nenarozeného. Takto postupuje rychle pralesem a jeho cíl už není daleko. Cítí to ve svém mladém srdci germánského lovce a bojovníka. Cítí a dobře ví, že nedaleko od něj vede stará kupecká stezka, po níž se od půlnoci přímo k velké hraniční řece už věky přepravuje drahocenný jantar. Teď ale nejde o žádný vzácný kupecký náklad, nejde vůbec o žádnou karavanu obchodníků, neboť po této cestě postupuje v těsných formacích vojsko legionářů, vlnící se jako tělo obrovského hada. Je to vojsko cizinců, kteří vzali život těm, jenž tento muž nade vše miloval. Už vidí bojovník s krvavou tváří ony legionáře pochodující v pevném sevření. Na jejich hlavách se lesknou kovové přilby a těla jim chrání kožené pancíře a velké rudé štíty. Vidí i zářící standardy kohort v podobě zlatavých orlů a slyší, jak klidem lesa proniká dusot nohou obutých do kožených sandálů. V ten okamžik se oči mladého muže zúží a jeho pohled je naplněn nezměrným hněvem. Přiblíží se tedy k pochodujícímu vojsku, jak jen to jde, aby nebyl spozorován, a z toulce vytáhne šíp. Políbí jeho hrot a pronese k němu prosbu, ať nemine svůj cíl. Pak ho vloží do tětivy luku, lehce zamíří a prudce natáhne. I prolétne vzduchem šíp a centurion se s prostřeleným hrdlem kácí z koně.
Okamžitě nastává v této jednotce vojska poplach a zmatek, neboť útočník není zatím vidět, a tak ještě než legionáři ze svých štítů sestaví jakoby želví krunýř, válí se v prachu cesty další mrtví. Jeden s prostřeleným hrdlem, druhý s šípem v oku, další s proťatou tváří. Tu ale přibíhají další legionáři a svými meči a kopími ukazují mezi stromy, odkud přilétají smrtící střely. Okamžitě je tím směrem opětována střelba a Radagais jen zázrakem vyvázne nezraněn. Je ale posedlý pomstou a hněvem, proto střílí své šípy dál, až mu nezůstává ani jediný. Náhle proti němu vyrážejí jezdci na koních. Vidí je, proto odhazuje luk a prvnímu z nich kopím proráží kožený pancíř. Propichuje ho a sráží ho tak z koně. Další se k němu rychle blíží a Radagaj se najednou, jakoby procitl, opouští hněv. I uchopí pevně uzdu koně zabitého jezdce a sám se s kopím v ruce vyšvihne do sedla, prudce ho pobídne a vyrazí s ním mezi stromy, pronásledován těmi, které napadl. Zná dobře tyto hory a tak svým pronásledovatelům brzy mizí z dohledu. Ti ho ale dál sledují podle stop. Je jich dost na to, aby ho obklíčili a zabili nebo zajali, a on si je dobře vědom toho, že pokud teď zemře, navždy ztratí možnost dál se mstít a proto rychle žene koně cestou, kterou dobře zná. Na ukořistěném koni míří ke kopci, na jehož vrcholu cesta končí hlubokou propastí. Ano, propastí, v níž je teď jeho jediná spása a možnost, aby unikl těm, kteří jsou mu v patách. Do té propasti chce svrhnout ukořistěného koně a sám se rychle ukrýt před legionáři v jedné ze skalních jeskyní, kde se jistě vyhne kruté smrti. Už výjíždí klusem na temen hory, odhazuje kopí a ladným skokem opouští koňský hřbet. Kůň se na okraji srázu s hrůzou staví na zadní, ale v ten okamžik je pohlcen bezednou jámou a jeho tělo končí s přelámanými kostmi mezi kameny. Radagais na nic nečeká, v rychlosti bere ze země svou zbraň a sám teď hledá ten nejlepší úkryt před jezdci, kteří jsou mu na stopě. Smrštností hada se protáhne do skalní průrvy, kde se tiskne k její chladné stěně a s tlukoucím srdcem očekává, co nastane. Netrvá to dlouho a les znovu naplňuje dusot koňských kopyt. Na vrchol kopce přijíždějí cizinci se zbraněmi v rukou a udiveně se rozhlížejí kolem sebe, když tu upřou zrak do hlubiny, v jejímž kamenném nitru leží tělo mrtvého koně, jistě i s tím, jehož pronásledují. Chtějí se přesvědčit, je-li tomu opravdu tak. Někteří z nich proto sesedají z koní a snaží se slézt strmým srázem k mrtvole, aby mohli jako důkaz přinést uťatou hlavu Barbara, jehož šípy vnesly smrt do jejich řad. Jde jim to ale stěžka, neboť propast je hluboká a stěny jsou strmé a hladké. Není v jejich moci dostat se tam bez lan, a tak se spokojí s tím, co vidí. Usedají znovu do sedel a pomalu odjíždějí. Nastalo ticho u kamenného chřtánu a tam ve skalní průrvě, jež vede do samého srdce hory, stojí mladý bojovník. Stojí opřený o své kopí a jeho srdce je zasaženo nezměrným žalem a touhou po pomstě, podobně jako je zasažen kmen dubu, jejž rozťal blesk při letní bouři. Naslouchá Radagais zvukům z okolí a když je opravdu přesvědčen, že už mu nic nehrozí, vylézá podobně jako hladová šelma ze svého brlohu a plíživým krokem odchází z dosahu hlubiny, která mu tentokrát byla ku pomoci. Jde mezi stromy a jeho mysl je naplněna vším tím, co tak krutě změnilo jeho život. Neví vůbec, kam má namířeno a jen to, že se musí pomstít, mu dodává sil, aby nepadl vysílením k zemi. Je sám a těch, kteří mu vzali vše, je mnoho.
Ano, mnoho, a on si je dobře vědom, že jeho samotného při vykonávání msty dřív nebo později stejně zabijí. Pomalu se odevzdává tomuto přesvědčení, ale něco, co je uvnitř jeho srdce, tomu zabraňuje. Zbavuje ho to pochybností a vede ho najednou tam, kde vše začalo. Ano, tam do těch míst, jež jsou odtud velmi vzdálená, tam, kde stojí ona tajemná věž, v jejímž okolí se ozývají nešťastné hlasy neklidných duší, bloudících ve tmě noci. Už z těch přízraků nemá strach, neboť pohlédl do tváře smrti i osudovému zmaru. Proto teď touží po jediném, mít takovou moc, aby zničil cizince, kteří mu sebrali vše, co kdy těšilo jeho srdce. Bohové pro jednu jedinou opomenutou oběť odvrátili od něj zrak, což ho krutě poznamenalo. Proto se takto rozhodl, neboť tam, kam míří, je určitě čarovná síla a moc kouzel oné slepé stařeny, která kromě věštby pronesla i to, že jsou spojeni společným osudem. A Radagais, který prošel strachem ze smrti a unikl šílenství, teď pokračuje cestou, na jejímž konci cítí něco, co mu pomůže naplnit jeho tužbu. Jeho srdce se v krátké době zatvrdilo, neboť se v něm usadil žár hněvu a pomsty. A on, poháněný tímto hněvem, s nelítostným pohledem spěchá mezi stromy do míst, kde očekává pomoc čarodějné síly, která je skryta pod vrásčitými víčky, jež ukrývají tajemství slepých očí. Zde ukázka končí. Celou povídku si můžete stáhnout v e-shopu radekelkner_povidky.cz. Odkaz na e-shop najdete v popisu tohoto videa. Stejně tak jsou pro vás v e-shopu připraveny i ostatní audiopovídky, jejichž ukázky jsou vystavené na tomto kanálu. Líbí se vám příběhy Radka Elknera? Již nyní pracujeme na tom, abyste také další z nich mohli poslouchat v audiopodobě. Prozatím se můžete těšit na příští zajímavé a tajuplné zážitky. Autor přeje všem hezký den a příjemný poslech.